Tak. Dobře. Přechod do kroku. Fajn, tak. A hned aktivně kráčet. Jo, jak jsem ti říkala minule, jo, když se uvolníš, tak ti ta lítající nohy, tak to jenom podpoř, jo. Tak, vykrušen, dobře jde. A pracovní hned, jo. A hnedka si ho dostane na něčem, vůbec ho nenech tady, kde ho lámíte. Tak, a vnitřní otěž aktivní. A lepší krušem dopředu. Fajn, tak. Nechty, no super, takhle on musí kusat aspoň jiná v délku, aspoň takhle, jo? Tak si to držíš. A teďka už zase. A kontrasestavení. Protlač to teď levou holení. Malinko přikopni levou holení a do kontra, jo? Doleva si tam, doleva, do kontra. Tak, dobře. Nezvycej do kroku. Do kontra a dovnitř sestavit a v změnit směr. A furt pravidelně kusat dopředu. A nechty ještě udělat. A lepší malý kruh. Ty ho jedeš takhle a on tady takhle